ještě v době před 10 rokama, tak jsem dělal DJ. A ta technomuzika, tady tyhle ty žánry všechny, tak lidi si užívají života v podstatě, jako jdou tančit někam, jako jo, prostě a tak, jako, takže když jsem byl na tom vrcholu tady v té společnosti, jsem dělal to DJ, jako, dělal jsem nějaký umění, jako prostě, dělal jsem ty vitráže, jako jo, byl jsem na nějakým tom vrcholu v podstatě, jsem bral nějaký drogy, jako a tak, jako a prostě v určitý moment, jako každý ten kopec má jinak vysoký, jako to říkal Nohavica, myslím, tak každý ten kopec má jinak vysoký, jako tak jsem začal mít halucinace a začal jsem na to mít docela špatně. V té době před těma 10 rokama skončil jsem v psychiatrické léčebně. No a od té doby v podstatě jako se mě změnil úplně život, jako jo, prostě jo. Měl jsem schizofrenické problémy, jako slyšel jsem hlasy, jako prostě, které neexistují, jako a dělal jsem věci, které neexistují, prostě jako duchy různý a takové věci, jako, což pro normální člověka, který to nezažil, tak je věc, kterou si jako nedokáže pochopit vůbec, jako, že mluvit takhle o takovýchhle věcech před normálníma lidma, tak člověka většinou buď odsoudí, to je blázen, jako jo, nebo takové věci, že si to nedokáže vůbec představit, jako, nebo něco. Byly strašné halucinace, to normálně, jako máš zvukové halucinace, zrakové halucinace, jako v noci vidíš duchy různě, jako po lese chodit a tak, jako kamarád to nazval kdysi věčnej trip, jako to je jako, že ti spustí jako věčnej trip, jako už to máš na furt, jako. Já jako Lacova matka můžu říct, že to s ním bylo strašně těžký. Já si totiž myslím, že to začalo už v 15 letech a on od těch 15 let, on byl v podstatě nepřizpůsobivý, jo? Nechal školy, vyhledával takovou společnost, prostě nebylo mu asi dobře, tak se uklidňoval alkoholem nebo nějakýma drogama. Já jsem vlastně tu situaci s Lacem přestala řešit, když odešel k otci, protože odešel ze školy, odešel k otci a otec ho vedl k výtvarné činnosti, protože dělá vitráže, pracuje se sklem, tak u něho pracoval v dílně, ale ta situace se zhoršovala tím, že v podstatě nechodil do práce nebo pil, takže se s ním nedalo moc spolupracovat a nakonec ani otec teda nechtěl s ním nic mít společného. A já jsem taky bojovala tady dlouho s tím, že jsem Lacovi dávala kredit a snažila jsem se mu pomáhat, dělat maximum pro to, aby se nějak postavil na nohy, ale fakt to nešlo. A nikdo nevěděl přesně, že to schizofrenie a oni mu ji ani nediagnostikovali. Vždycky se mluvilo o toxické psychóze. A tím, že on se neléčil od začátku na tu schizofrenii, tak se dostal potom vlastně do takového stavu, kdy už to bylo tak nezachytitelné, to už se prostě nedalo s tím nic dělat, protože měl pořád nějaké halucinace a myslel si, že ho někdo ohrožuje a že je v nebezpečí a nedalo se s ním vlastně vůbec komunikovat. Tenkrát, když to začalo, tak už ta agresivita přicházela, dokonce byl destruktivní a snažil se oběsit a takové věci. Takže jsme volali jsme prostě záchrannou službu. Prostě oni přijeli a on najednou prostě se změnil a nic mu nebylo. A on to tam nic není, jo. A oni zase odjeli a nastalo to znova. Jo, protože oni nebyli schopni vůbec jako posoudit ten stav toho člověka, protože si mysleli, že si vymýšlíme nebo něco. Takže on potom odešel a už se do nemocnice nevrátil a žil někde v lese. To jsem byl na ulici v té nejhorší mánii, jak se mi to rozjelo před těma 8 rokama. A byl jsem asi půl roku v tom Brně jako na té ulici jako, a teď jsem neuměl na té ulici žít, jako, že jsem to teprve zažíval to, že nevěděl jsem, kde mám sehnat jídlo, nevěděl jsem, jako, kde spát, jako, nevěděl jsem, jak se bránit proti zimě, jako, prostě schoulostivý člověk, který na to není zvyklý, prostě, jako, ono, to je docela těžký, jako to dno, jako fakt.
tak jsem se rozhodl, že mě nic tady nedrží, nikdo mě tady nedrží, takže půjdu pěšky k moři. Tak jsem se zvedl, tak jak jsem byl, bez ničeho, bez baťohu, bez spacáku, bez ničeho, tak jak jsem byl a šel jsem pěšky k moři jako normálně. Tak jsem šel, jako říkám, nejbližší moře je tady nahoře jako normálně Polsko, jako v Baltu, jako jo, tak jsem šel k Baltskému moři, došel jsem tam, 3 měsíce mi trvala cesta pěšky, to je nějakých 1000 kilometrů, jako. Tak jsem tam došel a to bylo úplně nádhera, jsem přišel ráno ve 4 zasvítalo, jsem přišel k tomu moři a takhle jsem vylezl na tu pláž jako písečnou, jako a zrovna vysvítalo, jako jo, to byl úplně nádherný pocit tam dojít, jako prostě, jako. A v podstatě jsem se chtěl jako porvat s tou nemocí jako sám, jako, takže jsem žil takým asketickým životem těch 8 let, jako, že jsem neměl žádnou ženu, byl jsem sám, jako, s nikým jsem se nespolčoval nějak, jako, nechtěl jsem prostě se někde zacpat někde s nějakýma lidmama, že ty lidi vytvářejí problémy jako na ty ulici, jako jo, furt někdo někoho obviní, já nevím z čeho, jako. Ještě jsem chtěl jít na Slovensko, ale tam bych taky strávil 2 roky někde po Tatrách, jako víš. Ale už jsem byl nakročený směrem zpátky, tak už se mě stýskalo, už jsem se chtěl podívat, jak to je v Brně. Já jsem byl pohřešovaný, matka mě nechala hledat, jako, takže nikdo o mě nevěděl, kde jsou, jsem se ztratil. Ona říkala, že se smířila s tím, že už je po mně, jako. Takže prostě jsem se potom objevil po 7 letech nebo po 6 letech nebo něco. Tak mě je radost, že mě vidí, to víš, že jo, jako. A když on se vrátil a setkali jsme se s ním, tak jsme mu moc nevěřili, že? Protože on se potuloval po ulicích a snažili jsme se mu nějak pomoct, nebo i s jeho bratrem ptát, co jestli něco nepotřebuje a tak. Ale on v podstatě žil v tom svém světě a říkal nám, že nepotřebuje vůbec nic a nechtěl s námi komunikovat. Takže to bylo i pro nás strašně těžké. Vlastně si to vůbec neuvědomoval. Já si to představuju tak, že vlastně ten člověk, který se zavře a nechce s někým mluvit, tak do velké míry vlastně ztratil naději a vlastně chuť si od někoho pomoct. Myslím si, že ten člověk v té chvíli vlastně už do nějaké míry zanevřel na ostatní lidi, žije ve svém vlastním světě, ve svých představách a to, na co spoléháme, je především ten kontakt s tím člověkem. Nám na něm záleží a já věřím tomu, že ten člověk to cítí, že nám na něm záleží a že mu chceme pomoct. A to podle mě pomůže vlastně prolomit nějakou tu bariéru, který ten člověk má, kterou si postavil vlastně vůči tomu okolnímu světu. Společně vymýšlíme strategii, jak toho člověka oslovit, což je vlastně náročný, jo, protože my tam nemůžeme přijít a říct, my jsme ze Sdružení Práh, které se jmenuje duševně nemocný. Protože tady ti lidi, to je jako důležité zdůraznit, oni si nemyslí, že jsou nemocní. Oni si myslí, že jsou v pořádku, nemají ten náhled na to, na tu situaci, na to onemocnění a myslí si, že všechno v pořádku, jenom to okolí kolem nich je takový divný. Díky té neziskové organizaci Práh opravdu jsme získali takovou pomoc, opravdu, za kterou jsem velmi vděčná. To ani Laco si neuvědomuje, co vůbec se stalo, protože kdybych já se na ně nenakontaktovala tenkrát, tak bych asi to úplně vzdala, protože žádná pomoc nikde nebyla. Jedině teda paní psycholožka, s kterou jsme se setkali, tak byla schopná říct, ano, my vám pomůžeme a uděláme to a to. A jedině tak jsme vlastně mohli postupovat. Jo. Takže jsme byli v kontaktu celý rok a ona nás vedla a pomáhala nám. Vlastně on by, jako kdyby existoval v České republice, bych to řekla, v takovém vzduchoprázdnu, jo, kde tady musíš být vždycky někde evidovaný, abys nějak jako kdyby existoval pro ten systém, tak on opravdu neměl občanský průkaz, kartičku pojišťovny, takovéhle ty úřední věci, nebyl evidovaný na úřadě práce, to znamená, že neměl žádné finanční prostředky, takže jsme postupně začali řešit tady tyhle věci s tím, že
tady v téhle fázi byla hodně účastná ta maminka, která to s náma vyřizovala, protože v té době ten Laco jako kdyby nechodil třeba na domluvené schůzky nebo se nedostavil, nebyla s ním možná žádná domluva a byl vlastně jako kdyby zajetí té své nemoci, toho svého světa, kde on si nějak fungoval, ale úplně tam byl nějaký přetržený kdyby kontakt s tou realitou. No a potom jsme ho odstěhovali, pronajali jsme chatu za Brnem, kde v podstatě on pobýval potom další rok. A tam on nějakým způsobem vegetoval, ale zase to taky pro něho bylo náročný, protože tam byl sám, to byla chata úplně jako kdyby v chatové oblasti, kde nikdo jiný nebydlel v tu dobu, protože to bylo třeba podzim, zima. A on na jednu stranu mu to vyhovovalo, že tam je sám, ale potom zase měl strašný jako pocit osamělosti a potřebu být s lidma. On si jako uvědomoval, že něco není v pořádku s tou jeho psychikou, třeba špatně spál a měl nějaké úzkosti, nějaké stavy, ale on to v té době nedokázal úplně přesně popsat, jo? Co to vlastně je, ale věděl, že se s ním něco děje. A on vlastně, když měl tady takovéhle stavy, který fakt asi musí být hodně nepříjemný, tak v té době to řešil alkoholem, že se to snažil vlastně přepít. Pro mě je třeba důležité ani ne toho člověka jako dostat do stabilizovaného stavu, spíš jako mu pomoct, aby nějak zvládal fungovat i v tom jako nestabilizovaném stavu. Jako naražíme na nějaké hranice té normality, snažíme se toho člověka nějak strašně formovat, aby dělal všechno jako my ostatní. Mně přijde, že někdy jako nemusí, že přece jen jako může mít svou vlastní realitu, ale hlavně, aby v té svojí realitě třeba byl schopný fungovat. Ten projekt byl, nebo je tak vlastně koncipován, aby byla nastavena nějaká spolupráce mezi sociální službou a zdravotní službou, jo? Protože je potřeba, aby tady tyhle dvě složky spolupracovaly, protože když nebudou spolupracovat a budou vlastně jednat odtrženě, tak si myslím, že ani ta kvalita té služby nebo té péče a podpory od toho pacienta nebo klienta, to je jedno, jak tomu nazýváme, nebude prostě tak dobrá a taková, jaká by byla potřeba, podle mého názoru. Takže vlastně v rámci toho projektu se snažíme spolupracovat s tou zdravotnickou složkou, což je psychiatrická klinika, a kdyby vytváříme nějaký způsob nebo metodiku té naší spolupráce. Konkrétně to pak znamená to, když vlastně Sdružení Práh, která jezdí za tím klientem, nějak sleduje ten jeho zdravotní stav a zjistí, že ten zdravotní stav se pomalu třeba zhoršuje, tak už se domluváme s tou psychiatrickou klinikou, aby tam ten člověk byl hospitalizovaný. Pokud se to zachytí takhle v té včasné fázi, tak vždycky ta hospitalizace je, nebo může být ta hospitalizace kratší a má takový jako lepší průběh. A pokud je ten člověk zase propuštěný, tak potom ta prahovská část toho týmu za ním může docházet třeba podle potřeby, třeba 3krát denně do místa toho bydliště. Není to vůbec snadné, protože to chce vytrvalost ze strany našich kolegyň, chce to obrovskou chuť a chce to taky nějakou víru v to, že vlastně je to užitečný, že to opravdu jako může pomoct. A o tom se můžeme přesvědčit jedině tak, že vlastně máme nějaké výsledky. Jedině tak, že vlastně opravdu vidíme, že to, jak to děláme, těm lidem pomáhá. Já vlastně ve chvíli, kdy jsem fakt jako, já jsem vůbec nevěděla, co mám dělat a zkoušela jsem se obracet na různý jako úřad práce nebo nějaké sociální pomoci. Nic, vůbec nic. V podstatě mě tady tato nezisková organizace, to mě poradila ta psychiatrička, zaštiťuje tady ty lidi a díky tomu jsme se vlastně dostali k nějakému kroku, že jsme se vůbec byli schopni posunout a získat znovu doklady, občanku, nějak takovou tu cestu k tomu vlastně se stát, zase znovu se do té společnosti vejít, protože on žil úplně mimo společnost. Sám by se do ní zpátky nevrátil. Jo? To fakt pro nás to byla strašná energie, protože my jsme pořád, vždycky jsme byli zklamávaní, jo? To trvalo dlouho, jako vždycky jsme si říkali, tak on to nedá, jako, jo? A mockrát to nedal, jo? Opil se, nepřišel prostě, jo? A tak dále. Jo? Až postupem času, až k tomu, že teda najednou nás překvapil, že už teda dokáže přijít včas, jo? Nebo že splní to, co řekne, nebo najednou dokázal projevit nějaké city. Takže takhle pomalu se to skládalo. Ti rodiče to, myslím si, nesou i daleko hůř než samotní ti pacienti. Teda ne vždycky, ale často to tak bývá.
Takže právě nabízíme i nějaké skupiny pro ty rodiče nebo schůzky s rodičema. Děláme třeba společné schůzky, kdy je tam vlastně ten člověk, který ho podporujeme, a ten rodič, aby vlastně všichni slyšeli ty strany, které v tom jsou nějak interesované, jako kdyby co se stalo, jak třeba mají spolu nějak komunikovat, jo, protože ten rodič neví, jak se s tím člověkem má bavit, nerozumí tomu. U něho bylo hodně důležité navázání toho vztahu a získání té důvěry, což nějakou dobu trvalo, ale potom jako jsem úplně cítila, jak se to nějak prolomilo a jak fakt se spolu bavíme, tak mě prostě říká třeba ty prožitky, co dokázal popsat, tak se těšil na tu naši návštěvu, až přijedeme a vždycky už říkal, jo, vy už zase musíte jet pryč. A myslím si, že i tímhle se nějak podařilo postupně ty další kroky, jo? Že jsme ho k ničemu třeba netlačili, spíš jsme mu dávali nějaké takové nabídky nebo návrhy, jak by to třeba mohlo dál být, ale nechávali jsme to na něm. To znamená, když třeba nechtěl užívat žádný léky, necítil se nemocný, tak jsme to nějak prostě netlačili, ale soustředili jsme se na jiné věci, které se v tu chvíli dali dělat. Já jsem takový samorost, takže jako já co si sám neschválím, jako, tak já si jako nedělám. Jako. Takže já jsem se naučil vlastně zvládat tu nemoc jako, a tím pádem mi nedělalo až tak velký problém jako být v té mánii. Jako, jo. Ale abych se zapojil do normálního života mezi normální lidi, tak jako ono se to s tím neslučuje, že ten člověk vypadá divně, jako tady někde mluví na něco, co neexistuje pořád jako, jo, a tak. Takže to nevypadalo dobře, tak jsem oslovil teda jako psychiatrii, jako aby mě s tím pomohli nějak jako, a mě to pomáhá. Pomáhá mě to. Ani jako vůbec jsem netušil, že by mě to mohlo pomoct, jako v podstatě mě na to navedli lidi, že mám to zkusit, jako jo, prostě aspoň, jako ať nevykládám furt někde do větru nějaký slova, jako. Tak jsem to vyzkoušel a pomohlo mi to, no. No, žiju úplně jiný život. Jako nemoc mi změnila život, jako, a ještě jsem si šál na to lidský dno, v podstatě, co člověk vydrží, jako jo. Takže žiju v podstatě úplně jiný život, než jsem žil před těma 10 rokama, jako jo. Teďka v současné době se mám docela dobře, jsem zamilovaný, jako vychováváme jako 4letou dceru mojí přítelkyně a daří se mi docela dobře a teďka to vypadá, že se vrátím i k těm vitrážím, který jako 7 roky nedělal, protože jsem byl tam tak, jak jsem na tom byl. Takže s bratrem asi bychom měli do půl roku mít jako dílnu a měl bych se vrátit k řemeslu, který v podstatě mě živilo a který dobře umím, jako jsem se něco naučil v životě takhle, za což teda děkuju otcovi, který jako mě to naučil, to řemeslo jako dobře, takže bych to chtěl zase znova dělat. Jako.